8. březnu pro vás Dačická televize zpracovala všechno, co se aktuálně děje ve městě první kostky cukru na světě. Dobrý den, milí diváci. Křižovatka v dolní části Palackého náměstí projde stavební úpravou už v létě. Promění se zatím ale jenom provizorně s ohledem na chystanou výstavbu obchvatu. Ten by totiž už v roce 2027 mohl z městského centra část dopravy odklonit. Náměstím teď projíždí i 12 000 vozidel denně, a to včetně autobusů a kamionů. Kvůli těžké dopravě a celkovému množství aut je úprava křižovatky na náměstí nutností. Obchvat ale dává naději na méně razantní řešení, než byla ta, mezi kterými obyvatelé vybírali v referendu před 2 lety. Křižovatka se semafory a nebo kruháč. Hlasováním v referendu z roku 2021 občané Dačic zvolili, jakým způsobem se promění zatížený dopravní uzel na Palackého náměstí. Obyvatelé města se jednoznačně vyjádřili proti výstavbě kruhového objezdu. Přednost dali zachování průsečné křižovatky se světly. Ani ta by ale nemusela projít původní zásadní proměnou. Do pohybu se totiž dává krajská investiční akce výstavby obchvatu, který by městskému centru výhledově mohl na dopravě dost ulehčit. Město proto s komplexní přestavbou křižovatky zatím vyčkává. Obchvat města, pokud by se zrealizoval i řekněme jeho část, například část od Telče na Jindřichův Hradec, která se jeví jako nejméně problémová, by změnila intenzitu dopravy a i tok vozidel právě na této křižovatce v dolní části Palackého náměstí, a z tohoto důvodu nechceme přistupovat k trvalému řešení, protože než bychom ji připravili a pustili se do vlastní výstavby, tak by ta křižovatka mohla být již nevyhovující, respektive by ten hlavní tok nemusel být od Jemnice na Jindřichův Hradec, ale naopak od Telče na tu Jemnici. Pokud by obchvat odklonil nápor dopravy z městského centra, bylo by víc možností, jak křižovatku na náměstí ve finální podobě proměnit. Mohla by třeba odpadnout i povinnost instalovat na náměstí semafory, se kterými původní komplexní přestavba počítá a které mezi obyvateli budí emoce i 2,5 roku po referendu. Méně invazivní by finální přestavba křižovatky mohla být díky obchvatu i v dalších ohledech. Ten tvar a hlavní silnice by nemusela být směrem do kopce, ale mohla by mít jiný tvar, tím pádem by mohla být menší, mohla by být přizpůsobena tomu stavu, který by byl po obchvatu nebo po části toho obchvatu města. Realizace obchvatu se v tuhle chvíli skloňuje v časovém horizontu 3 až 4 roky. Na tu dobu si město vyjednalo výjimku a dopravní uzel na Palackého náměstí může zatím zůstat bez světel. Křižovatka se tak zatím promění jen provizorně tak, aby se zvýšila bezpečnost v centru. Například se jednoznačně oddělí trasy pro auta a pěší a řidičům se zamezí výjíždět z auty z parkovacích stání přímo do křižovatky. Ta křižovatka se posune o něco výše směrem do kopce, tím pádem se posune i přechod pro chodce, nebude se vycházet spoza stávající zástavby domů. Dále se ta křižovatka zpřesní, bude jednoznačně definovaná obrubami. Toto řešení má několik pozitiv, zejména to, že se tím zvýší bezpečnost, zcela určitě se nevyřeší veškerý problém, který v této části je, nicméně i z části přispěje právě k zpřehlednění křižovatky, zvýšení bezpečnosti, a to jak vozidel, tak i chodců. Provizorní přestavba počítá z náklady 2 milionů korun. Ty zaplatí z části Jihočeský kraj jako vlastník komunikací. Zbytek doplatí město, kterému patří chodníky, parkoviště a sítě. Práce na provizorní úpravě vypuknou v červnu a trvat by měly 2 měsíce. Oproti původní plánované proměně náměstí jako celku se provizorní stavební práce zaměří pouze na křižovatku a její nejbližší okolí. Celková přestavba náměstí řešila i veškeré inženýrské sítě, jejich překládky, doplnění dešťové kanalizace, řešila i kompletní komunikaci směrem na Telč, komunikaci směrem do kopce, veškeré odstavné parkovací plochy, takže ten rozsah byl několikanásobně větší, takže i ten finanční objem byl několikanásobně větší. Takže řešíme opravdu nejnutnější část, pouze tu křižovatku a její těsné blízkosti, tak aby to byl funkční celek. I když bude řešení křižovatky provizorní, nijak nenaruší historický ráz městského centra. Na zemi zůstane dlažba, pod kterou se ale zasanují spodní vrstvy, to aby nedocházelo ke zvlnění vozovky. Nároží křižovatky ozdobí nízká zeleň, která ve spodní části náměstí zatím schází, zase ale jenom tak, aby neomezovala rozhledy při dopravě. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika.
Knihovna Matěje Mikšíčka se musí přestěhovat. Důvodem jsou stavební práce, které v původních prostorách kláštírku zařídí bezbariérový přístup do patra nebo třeba rozšíření dětského oddělení. Po dobu trvání rekonstrukcí se budou knihy půjčovat na Palackého náměstí. Po schodech se v knihovně Matěje Mikšíčka musí vyrážet hlavně na dětské oddělení. Do prvního patra v budově kláštírku bude ale návštěvníky v případě potřeby vozit už brzy taky výtah. Vyroste ve dvoře knihovny a lepší bezbariérovost zajistí i nová příjezdová rampa z Pantočkovy ulice. To jsou jenom některé z výsledků rekonstrukcí, které v areálu knihovny vypuknou už na jaře. Knihovna se proto musí na čas vystěhovat, konkrétně do bývalých prostor ČSOB na Palackého náměstí vedle sídla městské policie. Mezitím se původní zázemí uspůsobí potřebám čtenářů i knihovnic. Zbourá se třeba současný sklad knih. Místo něj budou kanceláře, které uvolní prostory v prvním patře, což umožní rozšířit dětské oddělení. To pomůže třeba pořádání nejrůznějších akcí pro děti, na které se dosud musí vydávat místenky kvůli nedostatečnému prostoru. Přestavba knihovny počítá s částkou 9,5 milionu korun. 8 milionů uhradí dotace z integrovaného regionálního operačního programu. Stavební práce a s nimi spojené fungování knihovny v provizorních prostorách se odhadují na rok. Odstartují v květnu a předcházet jim bude několika týdenní stěhování tisícovek knih a knihovního vybavení. Odstávka služeb spojená s přesunem knihovny vypukne 13. května. Výrobě peněz v kontextu historie i současnosti se bude věnovat první letošní přednáška Městského muzea a galerie. Muzejní čtvrtek se tentokrát chystá na 14. března. Vážení návštěvníci, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji pozval na první muzejní čtvrtek letošního roku, který se uskuteční dne 14. března 2024 od 17 hodin zde v prostorách Městského muzea a galerie Dačice. Přednášet nám přijede obchodní ředitel státní tiskárny Cenin, doktor Radek Muška, a povídat si budeme o výrobě bankovek v Československu a Česku po roce 1918 až po současnost. Budeme si říkat nejenom o historických zajímavostech jednotlivých bankovek, ale také o způsobu výroby, o způsobu ochrany bankovního tisku a jak to vlastně ve státní tiskárně Cenin funguje. Těšíme se na vás. Březen měsíc čtenářů neminul ani knihovnu Matěje Mikšíčka v Dačicích. Pro své příznivce nachystala třeba divadelní pohádku. Hrát se bude už teď v pátek. Srdečně zvu všechny malé i velké uživatele 15. března od 16 hodin do knihovny Matěje Mikšíčka. Pozvání přijalo divadýlko Mrak z Havlíčkova Brodu se svou pohádkou o začarovaném mlýně. Vstupné je dobrovolné a velice se na všechny těšíme. Cyklus hned tří přednášek spojených s postní duchovní obnovou zařídí v katolickém domě bývalý dačický farář. Setkání s Vojtěchem Suchým je naplánované na pátek a sobotu uprostřed března. Katolický dům Dačice a rodinné centrum Křižovatka zve na cyklus přednášek s názvem Noc Nikodémova. Tyto přednášky se uskuteční v pátek a v sobotu 15. a 16. března v různých časech. Ta první přednáška bude od 7:45 večer v pátek, další část bude v sobotu 16. o 10:30 a třetí část o 15:00 odpoledne také v sobotu 16. Postní duchovní obnovou nás provede páter Vojtěch Suchý. Někteří ho možná znají, protože působil v Dačicích v letech 1980 až 1990. Takže pro některé to může být i příjemné setkání a na všechny se moc těšíme. Štístko a Poupinka opět míří do Dačic za místními dětmi. Kulturní dům Beseda rozhýbou a rozespívají při 3. březnové neděli. Ráda bych pozvala nejmenší diváky 17. března do Besedy na novou show Štístka a Poupěnky, pojď si hrát. Je to oblíbená show plná tanečků a písniček, i děti si budou moct v hledišti zatančit a zaspívat. Vstupenky se prodávají přes síť Ticketportál a jsou už v prodeji delší dobu, tak neváhejte a ulovte si tu svoji vstupenku. 17. března Štístko a Poupěnka v Besedě od 3 hodin.
František Nejdl navštíví knihovnu Matěje Mikšíčka při předposledním březnovém úterku. Spisovatel historických románů a detektivek plánuje v Dačicích autogramiádu i autorské čtení. Březen je už tradičně měsícem čtenářů a v úterý 19. března v 16 hodin k nám zavítá oblíbený spisovatel z Českých Budějovic, pan František Nýdl, který je autorem oblíbených historických sérií s kriminální zápletkou. Tento autor k nám přijede z Budějovic a seznámí vás s vlastním procesem tvorby knih. Bude zde také možnost knihy si opatřené podpisem zakoupit. Vstupné na tuto akci je dobrovolné. Určitě bude součástí této besedy také autorské čtení. Volný čas obyvatel Dačického domova seniorů pomáhají naplnit dobrovolníci, kteří ale za dříve narozenými lidmi nechodí sami. V místním domově totiž funguje spolupráce hned se dvěma kanisterapeutkami a kromě pejsků se seniori setkávají i s dalšími zvířaty, třeba s terapeutickými slepicemi nebo kočkami. Někdy i dvakrát do týdne je v Dačickém domově seniorů veselo díky návštěvám zvířecích kamarádů. Zooterapii ve spolupráci s dobrovolnicemi realizuje Dačický domov už celých 5 let. Nechodí sem jenom bejsci, ale paní Králová sem vozí kočky, slepice a klienti vždycky tyto návštěvu uvítají. Nejčastější zvířecí návštěvy jsou v domově ale rozhodně ty psí. S Leonbergerem Ťapkou sem několikrát do měsíce chodí paní Pavla Truhlářová. A ten pes je tak strašně hodnej, že já se ráda podělím, přijde mi to důležitý v dnešní době dělat radost neziskově a ráda se podělím o takhle hodného psa. Přišlo by mi sobecký mít takhle hodného psa doma samotného, když vidím, jak seniori, který tady tráví spoustu času sami, tak mají prostě radost, když ten pes přijde a obveselí je, skočí k ním do postele, někdy jenom terapeuticky se polohuje, někdy jenom leží v posteli a je prostě blízko toho klienta. Společně s Ťapkou si klienti domova seniorů užívají přítomnosti Adama, Zuzanky a Milušky. Jde o 3 cvičené psy paní Ireny Králové, která kanisterapii v domově provádí co týden. S pejsky se dříve narození lidé setkávají buď sami na pokojích, anebo kolektivně ve společenské místnosti. A vlastně kdo má zájem o ty pejsky, tak tady sociální sestry je tam svezou a je tam třeba, nevím, 15 nebo tak nějak jako klientů místních a začínáme tam. To znamená, tam si kdo chce, tak si je pohladí, nakrmí, jak jste viděli, tak pejsek si s nima hraje, hážou mu hračky. No a potom vlastně tam strávíme třeba, nevím, hodinku nebo 3/4 hodiny a potom vlastně obcházíme pokoje. Při jedné návštěvě zvládne kanisterapeutický pes třeba i 10 individuálních setkání se seniory. Pes by to měl vydržet tak 30 minut, 45 minut práce, ale jak je vidět, tohle je nenasytný hladící pes, takže my vydržíme hodinu a půl. Moji psi jsou vlastně border collie a jezevčík, tak to zrovna nejsou psi, který by se unavili nějak rychle. Nehledě k tomu, že jsou zvyklí na i výcvikovou zátěž, protože já kromě toho cvičím docela intenzivně záchranářský výcvik a i sportovní výcvik, takže ty psi jezdí na prostě soustředění na tréninky, takže určitě něco vydrží. Samozřejmě, že je to baví. Musí je to bavit, protože jinak se nedá pes ani cvičit, ani s ním dělat jiný aktivity, když by je to nebavilo. Mezi řadou obyvatel domova si kanisterapeutické návštěvy pochvaluje i paní Miroslava Dvořáková. Je to moc hezký, jsou tam hezký pejsci a jsou přítulný. Co třeba všechno spolu s pejsky děláte? No tak oni mají takový krožky, házíme jim to, oni to pak přinesou a zase se hází furt dokola. Kromě kanisterapeutek zařizuje vedení Dačického domova pro klienty i další trávení volného času s jinými návštěvami. Spolupráce funguje třeba se školami a vítaní jsou i dobrovolníci z řad široké veřejnosti.
My jsme otevřený všem dobrovolníkům, není problém, kdo se bude chtít přihlásit, s tím, že může probíhat dobrovolničení formou čtení, vycházek a jiných aktivit. Chodí k nám i děti ze středních škol a ta spolupráce spočívá v tom, že děti udělají různá vystoupení, představení pro naše klienty. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Každým rokem se města Dačice, Jindřichův Hradec a Třeboň střídají v pořádání slavnostního večera, na kterém se vyhlašují nejúspěšnější sportovci našeho okresu. V letošním roce vyšla řada na Dačice a sportovci z celého regionu se ve čtvrtek 29. února sjeli do kulturního domu Beseda. Dačičtí se za rok 2023 dočkali ocenění jak v kategorii mládeže, tak i mezi dospělými. Navíc získali i zvláštní ceny za celoživotní přínos ve sportu. Vyhlášena byla i osobnost regionu. V Jindřichohradeckém okrese už byli vyhlášeni nejúspěšnější sportovci roku 2023. Ceny si převzali ve čtvrtek 29. února během slavnostního večera v dačickém kulturním domě Beseda. Já jsem hlavně rád, že se tato akce podařila zopakovat a že se, myslím, podařila úspěšně zopakovat, protože účast na této akci je pro mě vždy takový výchozí můstek, laťka, jak sportovci mají zájem o tuto akci. A jinak samozřejmě výkony sportovců dlouhodobě celoročně sledujeme a právě závěr toho roku, který je za rok 2023, tak nakonec potom z toho vyjdou ti nejlepší sportovci a funkcionáři a kolektivy. V podstatě se dá říct, že máme takový mustr, kdy vlastně náš výkonný výbor odsouhlasí statutem vyhlašování nejlepších sportovců a kolektivů. My to máme pravidelně ve čtyřech kategoriích, kdy vyhlašujeme kolektivy dospělí, kolektivy mládež a pak sportovce jednotlivci, což jsou mládež bez určení pořadí a pak nejlepší, to je taková ta třešínka na dortu, pět nejlepších sportovců v kategorii dospělých. V pořádání slavnosti, na které se výsledky ankety vyhlašují, se střídají města Jindřichův Hradec, Dačice a Třeboň. Ta jsou ráda za úspěchy svých sportovců a také je podporují. Já jsem hrdý na všechny sportovce a když jsou z Dačic a fandím samozřejmě hodně Kuželkám, protože sám je hraju na amatérské úrovni, ale jsem rád za holky, které byly na druhém místě. Město podporuje hlavně mládež, děti do 18 let. Máme vypsané granty víceleté. Na jednoho dačického dáváme 4000 korun a mimo dačického, kdo má trvalý pobyt mimo Dačice, dáváme 2000 korun. A to si myslím, že je docela pěkná podpora a pro dospělé máme vypsané příspěvky a tam rozdáváme. Máme kolem 500 000 korun ročně. Do sportoviště průběžně investuje, třeba řeknu Kuželna je vlastnictví, té je Centropen Dačice, ale i tak jsme jim podpořili půjčkou, aby mohli zrekonstruovat drahy a zrekonstruovat tu budovu, takže se snažíme i podporovat ten sport tímto způsobem. Já myslím, že jsou to krásné úspěchy a je vidět, že ve sportu máme velký potenciál, protože ať už individuálně nebo kolektivně se prosadili týmy a je pěkný vidět, že naše město je takto reprezentováno a doufám, že se jim bude dařit celou dobu a těch úspěchů bude čím dál víc. Město podporuje napříč sportovními odvětví, ať už tím, že se stará o sportoviště nebo případně dotacema, který se každoročně projednává, takže ten způsob podpory je širokospektrální. Nejúspěšnějším sportovcem Jindřichohradeckého okresu za rok 2023 se stal Jonáš Kešnar z plaveckého klubu v Jindřichově Hradci. V anketě zvítězil už podruhé. Jsem opravdu nečekal, že zvítězím a jsem moc rád, že tady tyhle moje výsledky jsou takhle uznávaný a že je vidět, že spoustu lidí ví o tom, že co dělám a že právě to plavání je na tomhle tom prvním místě, protože prostě to znamená i pro to paraplavání, i normální plavání mnoho. Vlastně jsem byl sedmý na mistrovství světa v paraplavání na tu 200-polový závod a potom jsem udělal ten limit na tu paralympiádu, zase na 200-polový závod. Určitě mým cílem bude být co nejlepší na ten moji hlavní disciplínu, což je 200-polový závod. Chci být minimálně do třetího místa, jsem na cestě toho, aby se to tak stalo. A můj největší asi rival budou ty okolo mě prostě v tom finále, pokud se do něj dostanu, což doufám, že určitě dostanu. Na druhé příčce v kategorii dospělých sportovců se umístila Aneška Čurdová z klubu Taekwondo Třeboň. Třetí byl hokejbalista Jakub Laurinc z SK Suchdol nad Lužnicí, čtvrtá Veronika Rožboudová z Taekwonda Třeboň a pátá skončila Veronika Novotná z klubu biatlonu ve Starém městě pod Landštejnem.
V kategorii dospělých týmů zvítězily házenkářky z Jindřichova Hradce. Hrozně si cením toho, že vlastně jsme takhle v povědomí veřejnosti nejen Jindřichova Hradce, už teda celého jeho českého kraje. Opravdu si to hodně ceníme, že ta házená Jindřichohradecká má v posledních letech velké jméno, tak jak už tomu bylo samozřejmě v mnoha letech předtím, ale že jsme se dostali zase na takovou úroveň, která kdysi v Hradci bývala. Samozřejmě v tom loňském roce se nám nejvíce povedlo umístění v té lize, takže v loni jsme skončili na 4. místě a vzhledem k tomu, že ta liga je velmi vyrovnaná, tak nám na prvního chyběly myslím, že jenom 3 body, takže opravdu jako to bylo velmi dobré umístění. A na tento rok jsme si dali takový cíl, že minimálně stejné umístění, že nechceme jako se stoupit níže a musím zatím, teda se nám daří velmi. A po podzimu vlastně jsme byli na 2. místě, chviličku teďka jsme byli první, nyní jsme na 3. příčce, ale vlastně jenom se ztrátou 1 bodu na 1. v tabulce, protože opět ty první příčky jsou velmi vyrovnané. Takže budu doufat, že se nám bude dařit a že tu letošní sezonu dohráme na lepším umístění než loni. 2. místo v kategorii dospělých kolektivů obsadili kuželkářky z TJ Centropen Dačice. Jsme nadšené, hrozně nás to překvapilo, milé, protože teď v současné době žijeme vlastně svůj sen. Loni jsme postoupili mezi kuželkářskou elitu, mezi vlastně nejlepší týmy v kuželkách v České republice. Máme mladý, krásný tým, jsou skvělí a jsme skvělá parta a máme to vlastně jako tuhle nominaci jsme dostali za postup do 1. ligy. A v které se v současné době držíme na úžasném 3. místě, vlastně sdíleném 2. a zbývá nám dokonce posledních 6 zápasů, tak doufám, že se na těch medailových pozicích udržíme až do konce. 3. příčka pak patří družstvu dospělých a juniorů z klubu biatlonu ve Starém městě pod Landštejnem. V kategorii dětských kolektivů zvítězily žačky z oddílu veslování v TJ Jiskra Třeboň, 2. skončilo družstvo dorostenek z veslařského klubu Vajgar v Jindřichově Hradci a 3. příčku obsadil tým mladšího dorostu házenkářů z TJ Jiskra Třeboň. Oceněno bylo také 10 nejlepších dětských sportovců bez udání pořadí. Mezi ně patří Valerie Batelková a Jan Schorný z klubu biatlonu ve Starém městě pod Landštejnem, veslař Tomáš Janeček z TJ Jiskra Třeboň, Karolína Kůrková z TCV Jindřichův Hradec, Adéla Preislerová z plaveckého klubu Jindřichův Hradec, kuželkáři Jakub Neuwirth a Karolína Kuncová z TJ Centropen Dačice, taekwondista Jakub Rožbout z Třeboně a házenkářky Barbora Najdrová a Zuzana Coufalová z Jindřichova Hradce. Předány byly i zvláštní ceny. Ty si za celoživotní přínos v oblasti sportu odnesly Marie Zbytovská, Jiří Malínek a Václav Šuler. Tak je to určitě spíš práce celý tělo výchovy, než něco mého osobního. Stojím tam teda v čele už 2. volební období, ale i tak je to bez práce těch lidí. By to všechno nebylo a asi bychom tu takhle nestáli na podiu. Jak já, zbylí kolegové ocenění a hlavně sportovci. Jejich výsledky jsou opravdu dobrý a i třeba to, co předvedly naše gymnastky. Každý oddíl má svoje, kde by se teda určitě dal je co chválit. Věřím tomu, že jako asi těžko by se mi vybíral, byť teda takovou vlajkovou lodi jsou ty kuželkáři, který nesou, jsou vpředu, ale všechny oddíly za nima pracují. Každý oddíl má vizitku toho, že jako dobrý práce trenéru. Sportovní osobností za rok 2023 v Jindřichohradeckém okrese se stal stolní tenista Tomáš Mastný ze Studené. Z Dačic Lucie Váchová. Reportáží z vyhlášení sportovce roku se s vámi dnes rozloučím. Užívejte březnových dnů a v pátek si opět nezapomeňte zapnout dačickou televizi.